žádná hospoda, protože my na hospody nejsme. Jejda, jejda, chybička se vloudila, ale teď by to mělo být v pořádku. Naší první zastávkou při toulkách před hůřím Šumavy byly Přeštice. Prohlédli jsme si kostel na nebevzetí Panny Marie. Barokní stavba začala sloužit věřícím 17. září roku 1775. Jedná se o jednu z předních památek českého baroka. Toto je obraz Matky Boží, která drží v náručí mrtvé tělo svého syna. Obraz se zázračně projevoval a proto jej benediktíni uznali 27. dubna roku 1711 milostným a zázračným. Jsou evidovány stovky zázraků, které Panna Maria Přeštická vykonala. Vedle kostela je dům historie. Tak dům historie Přeštická má stálou expozici kupeckého krámu z první republiky, ve které právě jste. A jinak tu máme v první patře řemesla a živnosti na Přeštícku. Tak se k nám přijďte podívat. Cení je to, že je tady vlastně skoro všechno z Přeštícka. Že prakticky 99% věcí jako sbírka je místní. To je na tom absolutně nejcennější. Jinak na peníze to se dá těžko vyjádřit. Určitě cena je tahle kupecká nakladná, taky místní, z drogerie u Liskošů. Ceny je nábytek, který pochází také z obchodů z Přeštice a Sokolí. No, spousta věcí. To je pokladna, o které byla řeč. Pepa sbírá nejen kešky, ale i dřevěné známky. Expozici tvoří vedle původního regálového vybavení i desítky dobových reklam a dalších obchodních památek. Začínáme turistickou část toulek před hůřím Šumavy. Cílem je zámek architekta a mecenáše Josefa Hlávky v Lužanech. Renesanční zámek mimo jiné slouží představitelům české vědy a kultury. Zámek je veřejnosti nepřístupný. Vedoucí výpravy Míša má pro nás zásadní sdělení. Tak prosím vás, přátelé, trasa je pozelené, je dlouhá 6 kilometrů. Na cestě jsou tři boží muka, žádná hospoda, protože my na hospody nejsme. Nám stačí Ježíš Kristus na kříži. Tak, a už víc neřekl. Cestu na hrad Roupov jsme zvládli i bez hospody. Roupov ze 13. století se může pochlubit jednou zajímavostí, kterou ostatní hrady většinou nemají. Vše vysvětluje zachovaný komín. Vede do černé kuchyně. Zámek Chudenice. Míša počítá své ovečky. Zatím se nikdo nestratil, ale nechval dne před večerem. V zámku se v roce 1868 narodil spisovatel a šéf činohry Národního divadla Jaroslav Kvapil. Připomíná jej část expozice. Zámek je nejstarším sídlem šlechtického rodu Černín.
má 14 zámeckých místností vybavených autentickým nábytkem. Toto je splachovací záchod šlechticů. Musel se ale do něj předem nalít voda. Nemovitost v roce 1948 převzala obec Chudenice. Zřídila zde kino, kuchyni JZD, klubovnu Socialistického svazu mládeže a byty. I když podle Míši na hospody nejsme, občerstvení u rozhledny Polfánek nepohodl nikdo. Na hřbitovi se při našich turistických akcích zrovna nehrneme. Pokud zde neleží nějaká osobnost, tak honem pryč. Na programu je klasický seznamovací večer. A já jsem dcerka z Lidečka, a já si hledám synečka, a já si hledám synečka. Městečko Sušice. Takový první stopy po osídlení člověka pochází ze starší doby kamenné. Našla se tady lovecká chata na úpatí vrchu Svatobor, která byla asi tak metr zahloubená do země. Takový první obyvateli, který obývali zdejší kraj, už jako ve většině, byli Keltové. To mluvím o době před naším letopočtem. To, že se Keltové přišli v době vlastně mladší době železné, v době latenské, je kvůli tomu, jak to tady vypadalo. Tady byla divočina, smíšený les, prales. Sušici jsme nevynechali ani při jedněch toulkách před hůřím Šumavy. Pokaždé stojí za vidění. Oblíbený turistický vedoucí Ruda se svojí novou turistickou manželkou Magdou vypravil na vrch Stráž. Stojí zde kaple Anděla Strážce, lidově zvaná Andělíček. Barokní kaple je z roku 1863. Zástupně vedoucího Eva si jako kvočna přepočítává svoji svěřenou skupinu. Dobře ví proč. 34, jdeme do Svojšic na kostel a na tvrz a také na houby. To je keška, viď? Jděte pryč, vy holky! Jděte, no povážená. Je to, a jinak jsou amrtáče samý. Jasně. Já pak tady zůstávám, že mám. Farní kostel svatého Jana Křtitele ve Svojšicích patří k cenným památkám středověké architektury. Nejstarší zpráva o něm je z roku 1366. Podobných kostelíků je v Pošumaví spousta. Většinou ale mají faru. Tu ve Svojšicích v 50. letech minulého století zboural jeden místní komunista. To není komunista, ale kostelník Milan. Požehnal nám svěcenou vodou. Ve Svojšicích mají i tvrz z roku 1366. V tvrzi byl na konci 18. století přistaven malý zámek. Tvrz patří Aleně Valentové a jejímu manželovi. Valentovi zde žili a hospodařili až do 50. let, kdy museli dvůr opustit. Po revoluci dostali svůj rodový majetek zpátky a začali na něm hospodařit. No, začali jsme to opravovat
Manžel sem přišel 93, tak začali jsme opravovat, až jsme koupili krávy, to už bylo až tak 99. A jak jsme dostávali dotace na krávy a na trávu, tak potom se to všechno dávalo za prvé do střech, no a za druhý teda do opravy. Dívejte se, udělejte si představu, jenom střecha na tvrzí, protože jsme museli půjčit velký jeřáb, kterýma se to dávalo, tak střecha vyšla na milion. Jo, takže si udělejte představu, kolik ty střechy ostatní. Na tomto stole uvnitř tvrze přivítali Valentovi místní obyvatele hostinou ze šneků. Když se manžel přišel, tak prostě chtěl jako zapadnout do té komunity tady, která byla. Takže jsme se rozhodli, že uděláme takovou rodové jídlo, to jsou šneky. No a pozvali jsme vesnici, obešel manžel všechny, teda ty lidi, jejich tady stálých 43. No a čekali jsme teda s hrůzou, kolik jich těch lidí přijde, a byli jsme strašně milé překvapení, když kromě jedné paní, která byla v nemocnici, přišli všichni. Za socialismu hospodařili na tvrzi jezedáci. Valentům po nich zůstala plechová stodola. Zbourat ji však nesmějí. Zastavěná plocha je totiž 304 metrů čtverečních. A bourat se může jen do 300 metrů. Do tohoto znaku se jezedáci při svačině trefovali kameny. Valentovi celý areál postupně opravují a zpřístupňují veřejnosti. Při výkladu jsme se dozvěděli i o prababičce. Dožila se 103 let. Ona si třeba zlomila nohu v krčku a vynadala sanitákovi, že se chce dívat na televizi, tak ať chvátá. A přijela do nemocnice, dala si, ona kouřila půlku cigáry, dala si štamprlý rumu a šlehačkový dor. A do rána se neprobudila. Pro toho, kdo špatně slyšel, po rumajzíkovi a šlehačkovém dortu se už babička ráno neprobudila. Cestou na hotel měl pro nás Míša překvapení. Že by skanzen lidové architektury? Ale kdež? A potom, že podle Míši nejsme na hospody. V hotelovém bazénu si na své přišli naše akvabely i akvabeláci. Původně byla ještě na programu volba Miss Šumavy s promenádou v plavkách. Z ničeho nic však nastala tma. Když se ale rozsvítilo, v bazénu už nikdo nebyl. Tak snad příště. Míša vyvolává jména účastníků zájezdu, kteří letos slaví jubileum. Solo pro Evu a pro Helu. Jubileum má i Jarka. Solo pro nejdříve narozený manželský pár, Lidušku a Františka.
František brzo oslaví 90. Jubilanti Zlatka a Petr. Další dvě jubilantky si zatančí solo. A nejmladší pár, skoro manželé, Petra a Pepa. A ještě solo pro Lidušku. A tancujeme všichni. Líbačka nakonec. Sobotu 29. září jsme začali prohlídkou Žichovic. Zdejší zámek, který má sluneční hodiny z roku 1880, nyní slouží lidem jako bytovky. Tak, a teď, když své tělo otočíte o 180 stupňů, tak před váma je ten původní pivovár, pak tam jezeďáci udělali mlékárnu a dneska tam není nic. Dalšími skvosty této obce jsou úžasné barokní můstky. Ten je z roku 1675 a ten je o dva roky díl. 1677. Na programu je 11 km dlouhá pěší túra ze Žichovic do Nezamyslic. Lepší počasí jsme si snad ani přát nemohli. Skoro 70 turistů se do restaurace najednou nevejde, takže si krátíme dlouhou chvíli. Jarka se chce zdokonalit v tanci, který jsme tancovali včera. Petr zase čistí houby, které dostane k svátku Míša. A máme tady houby pro něho, protože má svátek. A máme tady i další houby, které možná nejsou jedlé, ale necháme to Evičce a se rozhodne, jestli si veme taky, nebo to nechá Michalovi. A další várka turistů sedí v hospodě. Pro ty, kteří neslyšeli, Marta říká, jak si pěkně papáme a že je to gastroturistika. Gastroturistika budiž pochválená. Po dobrém obědě přišel na řadu bonus. Rytíř Jan Švec nám ukáže svůj hrad Švecburg. Romantický hrádek stojí na kopci u Kváskovic. Rytíř stavěl hrad od roku 2005 do roku 2007. Původně stála na těchto místech strážní věž. V 1620 dobývali Strakonice a Prahu švédský vojska. A Strakonicí zrovna, tam je jako hrb na velký náměstí, to byla Pražská brána, a to dobývali, tam útočili, tak dobývali i tady to, jak dělali za tou menáží, že jo. No a tady byla nějaká taková, nikdo neví, jak to třeba přesně vypadalo v té době. Říká se tomu, že to byla taková nějaká strážní věž, jo. Nejmladší a současně nejmenší hrad v České republice zabírá plochu zhruba 10x10 metrů. Hrádek má věž, palác a k ním přilehlé dvě místnosti.
nechybí ani kaple svatého Huberta. Hrad je pravidelně dobývaný. Hradní pán pak končívá v hladomorně. Ale jednou mě tady taky ta bitva, tak zavřeli do té hladomorny mě, jako tady, chytli, nacpali mě tam, protože jako ten hrad se vždycky dobíde, já ho bráním, tak mě samozřejmě ho zrujnujou, no a tak mě zajmou, no. A mezi tím si opekli klobásí, všechno tady se hradíš. Já říkám, tak takhle. Někdy ale majitel hradu zvítězí. No a když ty nepřátelé jako pochytáme nějaký, tak je zavřeme tam do té basy. A když jako na to mají, aby se vyplatili, tak je vyplatíme. Jo, tak je pustíme takhle. No a ty, co nemají, tak je přetáhneme a tam do té hladomorny, do té věže šoupne. A oni si říkají, to je srandičky, jo. Hodinku, pak už křičí. Večer už tu nikdo není, to je řev. Druhý den takový nadávání. A třetí den už jenom takhle ty ruce, jako jo. A vždycky dole mě říkají, prosím tě, ty, co tam bylo za křik nahoře, to jsme tam slyšeli. Říká, ale nic, já tam zapomněl puštěný rádio. Majitel hradu získal stavební povolení na loveckou chatu s vyhlídkou. Příběh hradního pána posluchače velmi zaujal. Toto je hradní brána, kterou musí nepřátelé překonat. Jako na míru. A toto jsou boty šité rytíři na míru. Bratru stojí i 15 000 korun. Takové boty třeba stojí třeba 15 000, 10 000, tyhle se stály bůra. No. A to jsou třeba vyvatovaný, teplený, jo, vysoký, s parádama. Na rozloučenou jsme hradnímu pánovi poděkovali zpěvem. Na rynku, na rynečku, jaké je to hezké dva. Kováři městě dva, a dva kováři na rynku. A na závěr dne letem světem ve Vlachově Březí. Tento panský pivovar vařil pivo do roku 1923. A tento je na prodej. A ještě povinná boží muka. Míša má svátek. Takže dostal dárkový koš, vlastně dárkový vozík. Mu tady připravili dárkový balíček. Jako tady je dárkový poukaz, je to 25 kg brambor. Je to odrůda výborné a je to věnuje klub českých turistů, jo, a je to kategorie spolehlivých. Všechno beru, jenom to mlíko, ne, já ho nepiju. A to je jedno. Vypij denně litr mlíčka. Budeš mít červená líčka za odpěr. Tak to bude dobrý. Budeš mít červená líčka. Ale to tam není. Nevím, s tím nepočítejte. Ty vole, co mi budete dávat, až budu mít 16. prosince narozeniny, to nevím. Líčka, jo? Já vám všem moc děkuju a slibuju, že příští rok bude zase Šumava. Jedině šatla mašinkou, rozlíží se krajinkou, pole louky. K svátku jsme Míšovi zaspívali. Naše zem krásná je, pole louky lučina, pěkná je i cizina. Jedině šana bíle, zemský ráj to na pohled, triko někdy v hundičku, na batloch má Evičku. Jo. Triko někdy deštníček, kdyby přišel deštníček. Pravdy Míšo náš, ať si zdraví sílu máš, hodně štěstí to ti.
se s tebou pořád směje, hodně štěstí, dědečku, pozvedneme skleničku. Odjíždíme ze Soběšic. Jani, pojď! To je takzvaný výběr z rozumu. Někdo sbíral houby. Ale nejdůležitější je ta radost, protože stejně to rozdám. Jednou někomu dáš houbu a on už si myslí, že to má na dosmrti každý rok, že dostane. Tak takhle to chodí s houbařema. Líný zadky se válí doma u televize. Nic. Někdo zase kešky. A někdo dal přednost bramborám. Co se mě ptali? Nevěděl. Já si myslím, jestli mám brambory. Jsou prý bio. Ceněné byly i vlašské ořechy. Dostalo se i na bourůvky. Při cestě domů nás Míša zavedl na další povinnou křížovou cestu. Tentokrát v borových ladech. Zdejší kapli i křížovou cestu zbořili v roce 1956. Obnovy se křížová cesta i kaple dočkaly o půl století později. V borových ladech jsou také sový voliéry. Na letním bytě jsou v nich sovy ze záchranné stanice Klášterec u Vimperka. Tady jsou přes léto od května do září a potom jdou na zimu zase na záchrannou stanici kvůli tomu, že tady v prvním roce nám to spadlo hodně sněhu, takže tím pádem to musíme všechno stačit do zimy sklidit. Jo? Ve voliéře žije 18 sov a jeden vír. Nejzácnější je tady z našich puští bělavý a potom tady máme pro děti i sovici sněžnou, my máme půjčenou ze zoo, takže ta je tu jako navíc. Voliéra je největší v Česku. Ročně ji navštíví desítky tisíc zájemců. A víš, já jsem slyšela od jednoho pána na hradě, že prý, když on si tu sovu vycvičí, a potom by někdo jiný to dostal, takže ona vůbec už tomu druhému nepřilne, no, jasně, to by že to není možné. Když ho mají odmala, ano, že jo, tak němu přilne. Přesně tak naučí. Jako no. Tolky před hůřím Šumavy spějí do finše. Jednou z posledních zastávek je infocentrum u Chalupské slati. Motýly zde létají v zimě v létě. Na obrazovce monitoru. Boženka jde na Chalupskou slať. Toto přechodové rašeliniště má plochu 137 hektarů. V jižní části se dochovalo rašeliné jezírko, které je největší u nás. Jezírko je hluboké 1,5 metru. Na jezírku nacházejí v létě útočiště kachny divoké, které si zvykly na člověka. Další slať, tentokrát jezerní. Jedná se o jedno z nejchladnějších míst v České republice. Průměrná roční teplota se zde pohybuje kolem 1 stupně nad nulou. Jezerní slať, nedaleko od Kvildy, patří mezi nejstudnější místa v České republice. V roce 1987 zde naměřili 41,6 stupně pod nulou. Závěrečná túra vedla z horské Kvildy přes Antígl na Rokitu. Trasa kopírovala
Hamerský potok. Potok pramení z mnoha malých potůčků, které vytékají z mezilesní slatě. Přísloví říká, že to nejlepší nakonec. A túra podél Hamerského potoka patřila mezi nejlepší. Autobusu v pořádku dorazila Evina skupina zvláštního nasazení rychlé střely. Za to Míša měl s částí své skupiny velké problémy. Předběhla totiž svého šéfa a někde se ztratila. Prosím tě, já můjdu naproti, dobrý, já můjdu naproti teda. A navíc se Míša právě dozvídá, že Olda zakufroval a má toho plné kecky. Jako první se našla skupina, která pochodovala dál po zelené a neodbočila tak k autobusu. Teď už zbývalo jen počíhat si na Oldu. Také Olda pokračoval po zelené. Lenka, která s ním šla, si myslela, že to tady Olda dobře zná. Naštěstí zavolala Míšovi a dozvěděla se, že se oba mají vrátit. A tady je odbočka na žlutou, kterou všichni ztracenci přešli. Za trest si vyslechli kázáníčko, že před vedoucího výpravy se nikdy nechodí. Holda se našel, takže můžeme jet domů.